Dobrý den, dobré odpoledne. Myslím si, že máme právě čas a můžeme začít povídat na téma, na které jste se přihlásili, a já jsem moc ráda, že máte o toto téma velký zájem. Doufám, že vaše očekávání naplním. Téma zápisu do základní školy, konkrétně teda do prvního ročníku, je docela frekventované a je to téma, které rezonuje v podstatě na všech seminářích a webinářích, kde jsem se objevila s nějakým příspěvkem k matematické gramotnosti. A přijde mně toto téma docela zásadní, i když nevíme, jak bude vlastně probíhat v letošním roce to zapisování žáků, to ponecháme stranou, ale pokud ten zápis bude i v budoucnu vaším cílem a bude to vaše téma, tak si myslím, že bychom si k tomu mohli něco málo říct. Určitě neočekávejte, že to bude nějaký recept, co je nejlepší, ale určitě se dneska zmíním o tom, co je dobré a co není moc vhodné. Já budu trošku opatrná. A to z hlediska toho, že to má nějaký další dopad a nějaké další dopady. Protože pracuji na pedagogické škole v Litomyšli a učím tam metodiku matematických představ, ať už učitele mateřských škol nebo vychovatele, tak se tímto tématem zabývám docela dlouho a v rámci systému podpory profesního rozvoje učitelů funguji vlastně v kabinetě matematiky. Takže i z tohoto hlediska jsem se dostala sem jako lektorka tohoto webináře. To jenom, aby bylo jasno, proč se zrovna tady na vás obracím. Pojďme se postupně podívat na další slide, který trošičku navozuje to téma, jak dvě děti jdou do školy a vlastně se těší, předpokládáme, že se těší, a jedna se usmívá a spěchá, druhý chlapeček za ní by chtěl taky, ale vlastně tak rozumně říká počkej. To je takový jenom navození toho problému, že není v podstatě kam spěchat a je to trochu jiná záležitost. Zápis nejsou přijímací zkoušky a ten zápis by měl probíhat z hlediska mnoha věcí trochu jinak a určitě by neměl ty děti nějak nutit k tomu, aby pospíchali. Když se podíváme na další slide, tak já jsem si dovolila tady toto už v nějakém článku k zápisu a k této problematice toto schéma použít, tak ho používám i tady. A snažila jsem se tady ukázat všechny aktéry, který vlastně kolem toho zápisu se točí. Samozřejmě jsou to děti, jsou to rodiče, jsou to ale také odborníci na vzdělávání, ale myslím tím skutečně jako lidi, kteří se tímto zabývají, nemyslím tím nějaké odborníky, rádoby odborníky, já se budu snažit i ukazovat ukazovátkem. A jsou to učitelé mateřských škol a základních škol. Někdy je to výhodou, když je nějaká malotřídní škola spojená dohromady, tak ty učitelé jsou vlastně na jednom místě a mohou se velmi dobře domlouvat. To, co běží a to, co je v centru dění, to ty děti mají nějaké očekávání. Možná i rodiče mají nějaké očekávání. Z hlediska očekávání ty učitelé jsou na tom, si myslím, trošku jinak a trošku lépe, protože mají ty zkušenosti z mnoha let. Rodiče mají navíc nějaké napětí, aby to dítě jako uspělo. Oni jsou trošičku v takové roli, že by měli sklidnit to dítě, ale vidí, že to dítě má taky nějaké prostě očekávání, něčím k tomu zápisu jde. A ty rodiče jsou mnohdy v napětí, aby to všechno dobře dopadlo, aby to dítě dobře uspělo. No, odborníci, já se trošičku budu snažit dneska mluvit právě o té kvalitě toho zápisu a obsahu zápisu.
Takže o tom dneska bude řeč a to je vlastně tím tématem, čím bych chtěla přispět do Mlýna. No a učitelé mateřských i základních škol cítí obrovskou zodpovědnost. Zodpovědnost vůči rodičům, zodpovědnost vůči odborníkům a samozřejmě chtějí, aby to dítě bylo v pohodě, aby odcházelo z toho zápisu radostné, aby nemělo žádné trauma. Čili ta zodpovědnost je především na těch učitelích mateřských škol a potom i těch základních škol samozřejmě. Ale řekla bych, že tady nastává nějaký takový zlom, jestli ta zodpovědnost je směřována správným směrem. O tom dneska bude docela řeč. Někdy si kladete asi otázku, co je důležitější. Jestli forma nebo obsah, když byste si tak sami pro sebe hlasovali, čím se víc zabýváte, možná se víc zabýváte formou, protože třeba chystáte pro děti nějakou zajímavou formu, že procházejí nějakými stanovišti a chcete to třeba hodit do nějaké pohádky nebo něčeho takového a stojí vás to spoustu úsilí a spoustu času. Ale on je důležitý taky ten obsah, čili oboje dvoje zřejmě je důležité, ale teď si sami pro sebe řekněte, čemu věnujete víc pozornosti, čemu věnujete víc času. Možná ten obsah už máte v pozovkách najetý, možná to každý vnímáte jinak. Já jsem tam dala takovou ustaranou paní učitelku jako obrázek s otazníky, protože se velmi často na těch seminářích a při výuce setkávám s tím, že když, a bude o tom řeč, když říkám o některých věcech, že nejsou vhodné pro zápis, tak slyším velmi často tu červenou hlášku, která se tam nese jako nit, ale oni to u zápisu chtějí. A já říkám velké bohužel, ano. Jsme svědky toho, že u zápisu se na mnohé věci paní učitelky ptají. Mnohdy to vůbec není se záměrem, že by to všechny děti měly umět, ale to odráží takový to, protože jsme zodpovědní, tak my chceme ty děti dobře připravit k tomu zápisu. My nechceme, aby se lhali a vlastně ten obsah se začíná posouvat úplně jinam, než bychom potřebovali. Takže tuto větu, ale oni to u zápisu chtějí, slyším stále, možná si ji uvědomujete i vy a možná si ji dneska při tomto webináři uvědomíte moc často, když budu mluvit o tom, co se dělat nemá nebo co není vhodné a kam to směřuje, co to vlastně obnáší a co to způsobuje v dalším vývoji toho dítěte. Tady jsem se snažila to trošičku napsat důrazně. Pozor. Obsah zápisu, a možná si to vůbec neuvědomují ty učitelky v první třídě, pokud nemají kontakt s učitelkami v mateřské škole, silně ovlivňujete tím, co v tom zápisu chcete po dětech. Ovlivňujete program a obsah předmatematického vzdělávání v mateřských školách a bohužel i působení v rodinách. Bohužel, včetně nedobrých zvyklostí, o kterých dneska budu mluvit, a bohužel víc ovlivňujete program, co se potom v té mateřské škole s těmi dětmi dělá. Víc než rámcový vzdělávací program pro předškolní vzdělávání a víc než metodická podpora, která za těmi učitelkami jde. To znamená třeba konkretizace očekávaných výstupů nebo matematická gramotnost uzlových bodek vzdělávání. O těch budu ještě hovořit. Je to velká škoda a je to velmi závažná věc. Aniž byste to tušili, tak podle toho, co na tom zápisu od dětí chcete, to se vlastně promítá a to se objevuje v předmatematickém vzdělávání v mateřských školách a samozřejmě v rodinách. A zase upozorňuji na tu předešlou větičku, ale oni to u zápisu chtějí, tak my to prostě budeme dělat, i když to těm dětem vlastně škodí. Takže k tomuto se budu asi vracet, protože
protože to je to podstatné. Ono by se to podstatné dalo říct jednou větou, ale nechci být úplně arrogantní, abych řekla, tohle prostě nedělejte a šla od toho. Zkusím dneska vysvětlit, proč některé věci nejsou hodné na zápis zařazovat. Proč? No, protože to ovlivňuje ten program a to předmatematické vzdělávání v mateřských školách. Já jsem tady udělala takovou jenom trojkombinaci knihovničky a to z toho důvodu, že o tomto materiálu budu já mluvit, budu o něm mluvit jenom krátce, ne jako o tom materiálu, budu se o něj opírat, protože tam se vlastně tým z Národního pedagogického institutu snažil vypíchnout a kontinuu směrem k základní škole, proto se to jmenuje v uzlových bodech vzdělávání, vytáhnout, co je pro matematickou gramotnost nosné, co do matematické gramotnosti máme zařazovat a jak to navazuje to předškolní vzdělávání pak na první stupeň. Takže to maličko se toho dotknu, není to úplně téma celého našeho webináře, ale dotknu se toho. Pak jsem tady nafotila takový velmi důležité skriptum, které jsme dělali a možná někteří z vás jste absolvovali kurz, protože to bylo určeno pro učitele mateřských škol z celé republiky. Takový kurz, který na naší škole probíhal, byl ve spolupráci s jednotou českých matematiků a fyziků a naštěstí mě na spolupráci přikývla celá řada dam, které se před matematickou výchovou zabývají, ať to byla Míša Kaslová, ať to byla Růženka Blašková nebo Maruška Kupčáková z pedagogických fakult Praha, Brno a Hradec Králové. Sepsali jsme takovýto velký materiál, je to celé skriptum a pokud by vás zajímali, je to opravdu od vývojové psychologie až po didaktickou pomůcku, je to velmi cenný metodický průvodce, který se nedá zakoupit, ale dá se stáhnout. Máme ho umístěn na webových stránkách naší školy a webové stránky naší školy. Asi možná, myslím, v závěru té prezentace mám uvedené. No a poslední, co jsem si dovolila vám tady nakopírovat, nafotit publikaci, kterou jsem spolu s kolegyní Litavcovou sepsala v Rábe a je to Rozvíjíme předmatematické myšlení dětí, kde najdete spoustu námětů pro práci s dětmi a je to spíše pro začínající učitelky a já to používám i jako učebnici ve škole. Čím se budeme dneska zabývat? Budou to výpovědi učitelek základní školy, které vytvářejí obsah zápisů. Budou to zkušenosti i moje z těch zápisů a budu o nich trošičku mluvit. Budou to postřehy, které v rámci těch zkušeností jsem získala. Ale abych jenom nekritizovala a nekomentovala, tak budou tady také náměty pro to, co si myslím, že by bylo vhodné, co byste mohli použít, co by vám dalo velkou škálu informací o těch dětech, které před vámi stojí. A možná uděláme i nějaké závěry. Tak, toto jsou, prosím vás, pěkně jednotlivá hesla právě z toho materiálu Matematická gramotnost v uzlových bodech vzdělávání. Takže z toho jsem vytahla, o čem tam je řeč a co by vlastně v rámci matematické gramotnosti neměl učitel zapomínat. Myslím si, že se k té prezentaci potom vrátíte, protože ji dostanete a že si to můžete jednoduše jakoby pročíst a říct si, jestli ty věci děláte nebo neděláte, ale nejenom, že je děláte nebo neděláte v mateřské škole, ale právě, jestli se objevují u toho zápisu. Když se na to podíváte, tak tam nenajdete věci, které se u zápisu, co se týče matematických představ, objevují velmi často a velmi zbytečně. Nebudu to tady asi číst, protože
se budu snažit v těch námětech potom se o toto opřít, takže to tady najdete. Ta zkratka MG, to je vlastně ta matematická gramotnost, kterou budu chtít popisovat a kterou budu nějakým způsobem se snažit komentovat. Takže když se podíváme jenom na dvě ukázky, které jsem vybrala, tak pojďme se na to podívat. Dítě má umět odhalit jednoduchý problém a vyřeší ho. No když děti dáte a předložíte mu takového motýlka a tady ty petvíčka, no tak nemusíte vůbec nic říkat a hned to dítě ví, co má dělat. To znamená, že odhalí jednoduchý problém a vyřeší ho. Vyřeší ho tak, že přidává stejný počet puntíků, najde si dvojku, aha, tady je dvojka růžová, dvojka nebude patřit sem, ale bude patřit sem, najde ji, čili se musí zorientovat v rovině, zorientovat v ploše a v podstatě to co budu občas říkat, podporuje tady, nebo podporujeme tím vazbu, kolik je puntíků na tom petvičku, tolik musí mít motýlek na tom křídle. Rozpozná, co může nebo nemůže nastat. No tak samozřejmě, že jo, musí tam ještě vyladit, jako já nemůžu dát růžovej na zelený, že jo, a tak dále. Manipuluje s jednoduchým matematickým modelem. No ano, toto je matematický model a on vlastně těmi ručkami řeší tu situaci. To znamená, že krásně manipuluje, musí to přiložit na to kolečko bílé, které je tam ten prostor vytvořený pro to petvíčko. Porozumí ústnímu zadání úkolu s využitím obrázku, to je v podstatě, když zadáváte ten úkol a zřejmě u toho druhého, k tomu se dostaneme, tady k tomuto úkolu, tam je potřeba to ústní zadání tomu dítěti říct. On pracuje potom s obrázkem. Vybere z obrázku podstatné informace, doptá se na ty, kterým nerozumí. To může nastat právě tady. Tohle není úplně takově zřejmé zadání, co s tím má dělat. Když se na to podíváte, tak možná zjistíte, co s tím má dělat. No ano, toto je pohled ze předu na takový nějaký čtvercový dort. A toto, se mě to překliklo tam, kde nechci vůbec, ale... se omlouvám, tak snad jsme tam, kde jsme chtěli být. Toto je pohled z vrchu, čili z hora, na dort, který je čtvercový, a toto je pohled ze předu. No tady já to mám tady na tom stolku přímo napárované, když se podíváte na ty obrázky. A vlastně to funguje jako pexeso, akorát, že se nepřiřazují obrázky, které jsou zhodné, ale obrázky, které jsou dvojím pohledem na jeden dort. Tady se objevuje i toto. Využívá pravidelnosti a rytmus. No tady se pravidelně střídají ty barvy, a na základě toho to vlastně můžu přiřadit k sobě. Hledá své vlastní postupy a strategie. No ano, tak se možná podívá na to, co je jednodušší, a začne tím, co je jednodušší, tady má jenom tři barvy, tak to se mu dělá lépe, tady jich má hodně, tak to musí pořádně prozkoumat. Takže když hledá to, co k sobě patří, tak to bude už trošičku obtížnější. Samozřejmě, že třeba tento úkol nebudete dávat dítěti, které vidíte, že není úplně znuděné z jednoduchých úkolů, ale to dítě, které vlastně vidíte, že můžete zaměstnat něčím složitějším, tak mu můžete něco takového zkusit. Nemusíte mu dávat tolik těch kartiček, můžete mu dát jenom 6 třeba těch kartiček, jestli najde, co k sobě patří a třeba to nějak okomentuje. Tak to jsou jenom takové dvě drobné ukázky a podívejte se, co všechno z té matematické gramotnosti, která byla v tom předešlém slajdu, ukázaná, co všechno můžete u toho dítěte vypozorovat.
Říkala jsem, že se budeme zabývat i těmi výpověďmi, které jsem u zápisu zaslechla. Případně, když jsem měla nějaké semináře, tak jsem nechala zapsat, vypsat děvčatům, učitelkám, aby mě napsali, jaké nejčastější věci nebo jaké otázky zadávají při zápisu, co se týká matematických představ. A tady je máme. Co se velmi často objevovalo? Počítání do 10. Umíš počítat a do kolika? Rozeznání číslic. Kolik ukazují prstů? Přiřazení čísel, čili symbolu, číslice, určitému počtu. Číselná řada. Počítání do 10. Geometrické tvary. Pojmenovat kruh, čtverec, trojúhelník, obdélník. Pracovní list. Přepis separovaných modelů na univerzální model. To vysvětluju v závorce, o co šlo, když jsem ten pracovní list u paní učitelky viděla. A určení pravé a levé strany. Tak a teďka si sami pro sebe řekněte, jo, tohle, co já zadávám nebo nezadávám a podobně. A já překliknu a omlouvám se těm, které teďka zklamu. Já jsem vpravo nahoru ještě dala takové otázky, když se podíváte tady nahoru. Jestli si sami pro sebe řeknete, co očekávám, když tu otázku položím. Co mám pozorovat, co pozoruju, jaký to má účel. No a samozřejmě, jak to vyhodnotím. Když to dítě splní ten úkol, jak to vyhodnotím. Nejde jenom o to, aby tam vyhodnocení bylo, ale aby bylo adekvátní. A někdy to si ukážeme takové příklady, které mám vlastně vypozorované, kde to vyhodnocení adekvátní moc nebylo. Tady mě jedna paní píše, že v současné době děti k zápisům nemusí, což já vím, že nemusí. My se bavíme o tom, když ten zápis proběhne. Byla by otázka diskuze, jestli se vám zdá, že by měli přijít k tomu zápisu. Já si něco o tom myslím. Myslím si, že by měli přijít do té školy, že by měli vidět to prostředí, kde vlastně budou fungovat. Jde o to, jestli se ten zápis dělá v té škole nebo někde úplně jinde a ztrácí toto potom smysl a význam. Pak tady mám otázku ještě, já se omlouvám, ale myslím si, že je dobré, když postřehnu otázku, tak odpovědět. Paní Sládková se ptá, jestli s tím můžeme začít už u 4letých a 5letých dětí. Je to strašně individuální. V předškolním věku je velký rozdíl mezi dětmi. Jedno dítě nebo děti se vyvíjejí nerovnoměrně, takže v některých oblastech je vynikající, některé v podstatě zase nemá tak frekventované, protože ty věci se s ním třeba ani doma nedělají, anebo se k tomu vůbec nedostal. Takže a teďka mě někdo píše, že něco nevidíte. Kdo něco nevidí, já se pokusím poprosit technickou podporu, jestli umí něco vyřešit. Aha, tak asi, že nevidíte ten chat. Dobře, tak já budu pokračovat. Říkala jsem, že možná vás některé zklamu, protože ten slide, který bude teďka následovat, tak některé ty řádky škrtá, to znamená, že ne všechny ty řádky jsou vhodné. Podívejte se, co bych s tím udělala. Otázku umíš počítat a do kolika bych úplně zrušila a řeknu proč. Ono to souvisí i s tou číselnou řadou počítání do 10. Počítání do 10 my používáme a vůbec to neznamená počítání do 10, že pokud bychom chtěli počítat do 10, znamená to, že umíme také sčítat, odčítat, násobit, dělit a to určitě v tomto oboru tak to nemyslíte. A říkat a vyjmenovávat číselnou řadu do 10, to se radši zeptejte, jestli umějí pěknou básničku. Protože vyjmenovávat řadu znamená, že to dítě říká jednoduchou báseň, která má nějaký rytmus. To je vše.
S matematickou gramotností to nemá nic společného. Trošku to pomůže rytmu, ano, ale nic víc. Takže číselná řada počítat do 10. To jsou maminky, babičky, dědečkové, které mě včera jsem byla na chalupě a soused mě tam přišel říct, že vnučka už umí do 10, že jí to maminka učí, no výborně, jo. Tak jsem se orosila a říkám, prosím tě, to s ní nedělejte, dělejte s ní rozumné věci, jo. A teď si snad dneska řekneme, co je rozumnější. Totéž rozeznávání číslic. Jo, to už jsme v symbolickém jazyku, ve formálním jazyku, který je úplně mladý. To vůbec nemá nic společného s určováním kvantity. To je až na vrcholku. Takže nejdřív my potřebujeme, aby se dítě naučilo rozeznávat kvantitu, množství. Ať už separovaných modelů, čili obrázků, třeba zvířátek nebo autíček a já nevím čeho všeho. Totéž univerzálních modelů, kolik vidím prstů, ukaž mi, kolik ti je let a řekni mi, kolik ti je let a ukaž mi to na prstech. To je něco jiného. A vůbec k tomu nepotřebuji ten symbol. Tak. Takže rozeznávání číslic nezatracují, mám tam jenom otazníky, protože to není zásadní. Není to jakoby něco strašného na škodu. Měli byste se podívat, že rámcový vzdělávací program pro předškolní vzdělávání hovoří o číslicích od 1 do 6 a má to velký důvod a ve všech těch materiálech, který jsem trošičku vám tam říkala, tak o tom sáhodlouze vyprávíme. Nevím, jestli na to dneska bude čas se k tomu dostat, ale má to velký význam psychologický, proč od 1 do 6, vychází to gestaltové psychologie mimo jiné. Tak. Takže kolik ukazují prstů, to je dobré. A ještě když to spojíte třeba s tím věkem, nebo kolik má tvůj bratříček roku a ukáže vám to na prstech, tak je to bezvadné. Přiřazení čísel symbolu k určitému počtu, to už jsme se bavili před chvilkou, takže zase to neškrtám, ale to z otazníky. Není to zásadní. Geometrické tvary, pojmenovat kruh, čtverec, trojúhelník. No, bylo by dobré, kdyby nemuseli pojmenovávat kruh, protože to vůbec není přirozené. Když vám řekne kolečko, tak je to dobrý. To úplně odpovídá. Čtverec a trojúhelník asi souhlasíme, ale trojúhelník byste měli vědět, že stačí nějakým pravidelným tvaru, rovnostranný, rovnoramený. Jo? Obecný trojúhelník vám to dítě pozná později. Obdélník máme s otazníkem, protože obdélník taky pozná jenom, když ho uděláte jako hezký obdélník. Když uděláte obdélník hodně úzký, tak ho nepozná ani paní učitelka. A řekne, že to je tyčka. Jo? Takže to je prostě velký problém. Taky jsme při revizích, teďka když jsme dělali revize RVPček, tak jsme tam obdélník nedávali do předškolky. Jo? Obdélník, ano. Ale ne všechny děti a ne jakýkoliv obdélník, že ho opravdu nepozná ani dospělý. Tak, pracovní list, to je dobré, to tam i uvidíme takový obrázek, takže to vás na to potom upozorním. A určení pravé a levé strany, teď si říkáte, no teda ta liška je nějaká divná, proč tam škrtá, nebo no, já jsem to neškrtla, proč tam píše otazníky a vykřičníky, přece pravolevá orientace je to zásadní. No, je to zásadní, budu o tom dneska ještě mluvit, ukážu vám jeden krásný příklad a něco si zkusíte, doufám, i sami na sobě. Pak jsem si vypsala výpovědi neobvyklé, které jsem si to tak jako rozklenila, ty, které nejsou úplně běžné a nebudu je teďka komentovat, protože zas další slide bude o tom, že tam něco vyškrtá možná, jo? Takže sedni si do první lavice, kolik jablíček je nakresleno na tabuli, dokresli obrázek, to byly takové ty symetrické obrázky. Práce s počítadlem, magnetky na magnetické tabuli, jo? Třeba dejte 3 žluté magnetky a 1 červenou a podobně. Kde se narodila, kdy se narodila, kolik je ti let, pod koskou, 2 kusy. Tam mám otazník, proč? Protože když chcete vědět, kde je víc, tak to není úplně na ty kostce nejlepší varianta. Ukážeme si takový příklad, kde je to lepší.
stavění věže z kostek podle počtu vhozené na hrací kostce, vhozeného na hrací kostce. Jo, sami si teďka říkejte, jestli něco z toho používáte, nebo jestli to je docela dobrý nápad a že to zařadíte. Zase se k tomu vrátíte, tu prezentaci budete mít, takže si to v klidu můžete potom třeba i vytisknout. Obrázek složený ze čtverečku. Kolik obrázků je v každém čtverečku? To vypadá trošku nesrozumitelně, ale já jsem přesně přepsala to, co mě paní učitelka napsala. Takže možná víte lépe než já, co tím myslela. Zavaž tkaničku. Vypadá to, že to do matematických představ nepatří, ale patří, protože tam ta motorika je moc důležitá. A u toho zavazování kaničky, já bych na to zapomněla, tak to radši řeknu, že jde velmi dobře a velmi cíleně o spolupráci levé a pravé hemisféry mozkové. A bez této spolupráce matematické představy a matematiku nemůžeme dělat. To se možná vůbec neví, neříká, nezdůrazňuje, nevím, ale já to radši řeknu, než na to zapomenu. Umístění autíčka dle pokynu na stůl vedle velkého auta do červené garáže. Rozdělit na počítadle kuličky tak, aby se počet vždy o jednu zvyšoval. Myslí se v těch řádcích, na těch drátcích. Tak, a teď cvaknu, co jsem poškrtala. No moc toho teda nebylo, že jo? Poškrtala jsem tu jednu část, které jsem v podstatě nerozuměla, co tím paní učitelka myslela, takže možná jí křivdím. To bych se musela zpětně zeptat. Ale to, na to už nebyl prostor, protože jsem to zjistila až doma, když jsem si četla ty výpovědi paní učitelky. A o tom, kde je víc, tam jsem dala ty otazníky, protože bych se o tom za chvilku chtěla zmínit, co je lepší. Tak zkusíme. Pojďme se podívat. Představte si, že jsme u zápisu. A mám tady takovéto tři činnosti. Jednu věc, kterou jsem vzala a chtěla bych na to upozornit, to je toto počítadlo, které se dá koupit. Jsou to kuličky na různě dlouhých tyčkách, takže už ty tyčky dávají jakoby předpoklad, kolik těch kuliček se tam vejde. A normálně se to jmenuje jako počítadlo pro předškoláky nebo tak. A jsou počítadla pro se čtyřma tyčkama, čili do čtyř, pak do šesti a pak do deseti. Čím je to jiné a výhodnější než počítadlo známé z první třídy? No tím, že nevidí dítě 100 kuliček barevných, ale může se opravdu soustředit na ten počet. A ještě navíc tady je ten počet úzce spojený s výškou. To je to, co tam před chvilkou bylo, to stavění z věže. Taky to je spojený vlastně kvantita a délka nebo výška. A když spojíte tu kvantitu s délkou nebo s výškou, dítě ji lépe vnímá. Lépe vnímá, co je víc, co je míň. Takže to je jenom takový, jakože pokud takový počítadlo ve školkách nemáte, tak si je pořiďte. Pak tady mám takový složitější úkol, který není, no na první pohled to vypadá, že tady zkoušíme geometrické představy. Sice jsme tady použili geometrické tvary, ale není to ten cíl. Cílem je v tomto případě, že dítě na té kostce má najít takovou stranu, která vlastně určuje souřadnice. No, vidíte ty souřadnice tady? Čili určuje jeden tvar na řádku a sloupeček a přiřazuje, kam co patří. Tak to je takové trošku komplikované. Já jsem použila to, co jsem měla. Stačilo by to třeba na kartičkách, mít kartičky, jo? Protože tady vlastně je to komplikované, že musí na každé té kostce najít tu správnou ještě stěnu s tou informací. Takže zase bych viděla možnost té gradace, udělat to jednodušší pro děti, které prostě nejsou tak pohotoví třeba a dělat to komplikovaněji i pro ty děti, které vlastně touží potom dělat něco záhadného, jo, něco takového pátrat.
No a potom tady mám další pátrací takovou činnost. Podívejte se na tyto dva řádky. A teď se mě to zase předsvaklo. Nevím, čím se to tak děje, já se moc omlouvám. Tak, na tyto dva řádky. A pozorováním tom dítě má zjistit, jestli tam vidí nějakou souvislost prvního a druhého řádku. To je opravdu pro takové velmi bystré děti. Jinak to můžete používat tak, co je uprostřed. Třeba by vám dítě řeklo, který čtvereček je první v řadě. A u toho se zastaví. Jo. To je taky důležité. První, poslední. Když vám to dítě řekne, že toto je první, tak to vůbec není špatně. Jo? Máme takové předsudky, že toto je první, protože zleva se čte. Já teď dělám takovou dramatickou pauzu schválně. Byla jsem na nějakém semináři a tam mě paní učitelky řekly, ano, my jsme měli seminář na čtenářskou gramotnost a tam nám řekli, že prostě důležitý a nosný je, nebo zásadní je směr zleva doprava a zhora dolů. Ano, ono to tak je i v rámcovém programu vzdělávacím pro předškolní vzdělávání. A já se chytím za hlavu a řeknu, ale pro matematiku jsou podstatné všechny směry. Zleva doprava, zprava doleva, zhora dolů, nahoru. Všechny směry, šikmí dokonce. To znamená, že i toto je v pořádku. Když vám řekne, toto je první a toto je druhý, toto je třetí, tak je to fajn. Když by vám řekl, toto je první, toto je druhý a toto je třetí, tak to je divný. Musí ten směr dodržet. Ale to, jestli začne zleva nebo zprava, je úplně na tom dítěti. Zrovna tak, když to bude mít ve sloupci. Jo? Možná byste řekli, že toto je první, ale když se zeptáte, kterou kuličku tam dáš jako první, no tak tam dá tuhle přece. Jo? A máte to čtení ze spodu nahoru. Takže takový to klišé, takový ten předsudek, že zleva doprava, ano, čteme zleva doprava, ale u matematiky to tak není. Já potom teďka nemůžu ukazovat příklady, potom, když se sčítá třeba od sebe, no tak samozřejmě oni musí sčítat zprava směrem doleva a ne opačně. A když jim budete pořád říkat, že důležitý směr je tento, tak potom to dítě je zmatené a najednou po něm chcete něco jiného. Takže už i v tom předškolním věku se snažte ty směry střídat. Jo? A nebo respektovat to dítě. Ono to bude dělat prostě z vrchu dolů, nebo ze spoda nahoru, nebo zleva doprava, zprava doleva, ale důležité je, že ten směr drží. Jo? Nebo se jich zeptejte, tohle je taky dobře, jo? A diskutujte s nima. Ale neupínejte se na ten jeden směr, protože to dělá velký problém i na číselné ose, když potom dělají záporná čísla, no tak je špatně řaději, že jo? Dají minus jedničku úplně doleva a minus pětku k nule. No proč? No protože přece zleva doprava. Jo? To vůbec nefunguje v matematice takhle. No a vrátím se k tomu, pro ty nadané děti se můžete zeptat, jako jestli tam mají něco stejného, ty dva řádky, a oni jsou úplně otočené. Tak, to jsou jenom takové drobné ukázky, ještě nějaké ukázky dneska budou, doufám, že se k ním dostaneme, a tady je můj oblíbený námět. Já jsem na to úplně jako, že víte, teď vidíte úplně, že jsem nadšená, jak vidím motýlka, tak to jsem úplně z toho vedle, protože to je pomůcka, na které vždycky ukazuju, že když toto necháte u zápisu dítě zpracovat, tak víte o tom dítěti úplně všechno. Má tady předlohu a takovou to jakoby hračku, řekněme, pomůcku. Nevím, jestli ji znáte, tak to popíšu. Ve spodu je taky kulička a ty kuličky jsou spojené tyčkou, takže to dítě, když chce jako s tím pohybovat, já to ukážu, tak to musí držet pěkně kolmo, aby to jezdilo. Čili i ta manipulace, tam tu manipulaci vidíte. Má tam předlohu, to znamená, že on ji musí zanalyzovat. On se musí podívat, kde má ty červený a kolik jich tam má. A že je má tady na tom levém křídle. Musí si tam udělat prostor a místo, aby tam nebyla jako první ta modrá, tak musí někam odjet, musí někam jakoby uklidit. Čili vlastně tam funguje i nějaká strategie,
jestli přemýšlí dopředu, jestli si tam nedá náhodou zbytečně něco, tomu tam pak bude překážet. Počítá, čili určuje kvantitu. No, nepočítá, určuje kvantitu, čili množství. Je důležité uspořádání, co je tam dřív a co je tam potom, čím tam nejdřív zajede. Orientace, jestli to je vpravo na křídle, vlevo na křídle, nahoře, na horním, dolním. Musí provádět tu analýzu. Já se zase omlouvám, jak mě to tady přeskakuje. Musí analyzovat, co tam má za barvy a tak dále. Takže to je geniální pomůcka, musí být trpělivý a ještě navíc tam můžeme jakoby zkontrolovat, jestli, my tomu říkáme kritické myšlení, jestli si udělá kontrolu. Dokonce tam můžete zjistit jakoby propedeuticky, jestli to dítě má tendenci, jakým způsobem počítá. To má tři nějaké fáze. První fáze je, když jakoby počítá ty věci, tak identifikuje jenom to, na co sahá. Takže když bude dělat kontrolu, tak se dívejte, jestli on sahá na ty kuličky, spočítá si to, co je na předloze a sahá na ty kuličky 1, 2, 3. Nebo je ve vyšším stádiu a stačí mu ukazovat, čili nemá ten kontakt s tím předmětem, ale ukazuje. Tomu se říká metoda prodlouženého prstu. A nebo už je na té úrovni nejvyšší, že počítá očima. Jo, stačí mu to identifikovat očima a je hotov. Takže vlastně jako i diagnosticky to můžete vysledovat, jo, kde v té průpravě, v té propedeutice se to dítě nachází. Pak jsem tady jako námět předložila pomůcku, která je na základních školách, krabicích. Mnohdy mě učitelky říkají, Ježíšmarja, nám to tam leží, my jsme nevěděli, co s tím. No úžasné věci, co já řeknu dítěti. No já bych chtěl, abys mě složil jednobarevný čtverec, dvoubarevný čtverec, tříbarevný čtverec. Máte to. A já bych chtěl, abys to okomentoval. Co můžeš o tom čtverci říct? Jo, a on vám třeba řekne, že tam je červený trojuhelník a že tam je žlutý čtverec a co je v čem, že jo, tak červený trojuhelník ve žlutým čtverci. Jo, a takové věci můžete dělat obměnu, kombinaci a tak dále. To znamená, že i to kombinatorické myšlení můžete vyzkoušet s těmi dětmi. Jo? No a pak jsem si půjčila po našich dětech tady tuto stavebnici skládačku Golo, to možná znáte. Je to taková jakoby alternativa k tangramům, taková dětská alternativa k tangramům. A je to trošku jiné než pucle. Jo, tady jsou ty dílky vlastně, mají rovné hrany, rovné části, které se k sobě přikládají. Čili tam není ten výřez, který by těm dětem mohl napovědět. Toto klidně můžete použít a zase na tom vyzkoušíte mnoho věcí. Jednak si to dítě může vybrat, tady může si vybrat obrázek, který bude skládat. Samozřejmě vidíte, jestli to dělá na stejný směr, nebo jestli to dělá jakoby s obrácenou orientací, jestli umí v té ručičce otáčet správně ty dílky, jestli vám udělá ten hřebínek takhle otočený, jestli vám udělá ty nožky takhle poskládané, nebo je dává opačně, nebo prostě, jo, můžete kontrolovat takové detaily, jestli vnímá ty detaily to dítě, jestli analyzuje dobře ten obrázek. Tak zkusíme se posunout. No, tak k tomu vlastně jsem napsala jenom takové otázky pro vás, abyste si uvědomovali a říkali, jestli to je vhodné, nevhodné, jestli to je nápadité, nebo je to fádní věc, jestli to je chybné, nebo je to správné, jestli správně vyhodnocujete to, co dítě řeklo, nebo to, co udělalo, jestli to je motivační ten úkol, který jim zadáváte, nebo je to úplně demotivační. Vidíte to i na tom dítěti, jestli, jak se tváří, jestli ho to baví, nebo jestli to je pro ně moc jednoduché. A vy máte už cit k těmhle věcem, takže mu, já vždycky říkám děvčatům, jako když je učím, když si připravujete nějakou aktivitu nebo nějaký pracovní list, je jedno, tak si zkuste dělat tři varianty obtížnosti, protože vidíte na tom dítěti, jestli ho to nudí, dejte mu něco obtížnějšího. Jestli to je pro něj moc těžké, tak mu hlavně to nedělejte za něj,
nedělejte, neukazujte mu, jak to měl dělat. To vůbec k ničemu nevede, k ničemu rozumnému. Naopak to nepůsobí tak, že by to dítěti rozvíjelo nebo zpevňovalo sebevědomí, naopak. Ale dejte mu jednodušší variantu. Takže prostě být na ty děti připravený, to víte dobře z praxe. Takže i u toho zápisu je dobré mít tu činnost jakoby promyšlenou, abyste mohli tu obtížnost upravit podle toho, jak to dítě reaguje. No a jestli to je tradiční, to, co tradičně zadáváme, anebo nové, a jestli to tradičně je vždycky dobré. Jo? Už jsme si dneska trošičku řekli, že některé věci fakt nejsou dobré. Tak, zkušenosti. Zkušenosti jsem jednoduše takhle popsala a u některých těch se zastavím a řeknu. My jsme už maličko hovořili o té orientaci, uvedeme si příklad, počítání do 10 jsem řekla, že je báseň, počítání objektů, to bych poprosila, abyste, když necháváte určovat počet nějakých kousků, třeba i těch petvíček nebo kaštanů a tak abyste dávali do různého umístění, čili tu konfiguraci měnili a nedělali ji vždycky, jakoby, jak je na hrací kostce, aby vám to dítě skutečně počítalo, aby nevidělo pětku jako křížek. Jo? Takže pak už nepočítá. Ukážu vám jednu promarněnou šanci. Zmatené počítadlo jsem trošičku už říkala, že to počítadlo, které je do stovky a má 10 řádků a je tam 100 kuliček a používá se na základní škole, tak i v té první třídě je problematické pro některé děti. Teď tady nemám přednášku pro prvostupňové jenom, takže to tady, myslím, nemám asi nafocené. Možná to mám nafocené, takové abakus pro první třídu, který je vhodnější a není dobré hned používat to desetiřádkové. No a pucleně není vše, to si taky ukážeme. Tak, teďka bude pro vás taková otázka. Podívejte se tady na toho smajlíka. To je jakože smajlík. Má tady očičko A a očičko B. A sami pro sebe si řekněte, které očičko vybarvíte, když vám řeknu, vybarvěte pravé oko smajlíka. Kdo chcete, tak můžete do chatu napsat svůj tip. Nebo lépe řečeno, co byste prostě vybarvili, jestli B nebo A. Vybarvěte pravé oko smajlíka. Tak já moc děkuju, protože mě to tam nabíhá. Jste zlatý, úplně vzorný. Já vždycky trošku pláču, když máme webinář a nejsme naživo, ale tak jste úplně vzorný, super. A děkuju za to, protože tam běhá samozřejmě jako Ačko i Bčko, že jo. Různě to tam běhá. A teď jde o to, samozřejmě, ano, výborně, teď jsem nepostřehla, kdo to napsal, ale někdo napsal, že obě je správně, záleží na úhlu pohledu. Přesně tak to je. Oboje je správné. To znamená, že když vám to dítě vybarví Bčko, ale vy jste měli, jakoby, vy jste očekávali Ačko, tak to nemůžete vyhodnotit jako špatné. Jo? Musíte říct proč. A on vám řekne buď proč, anebo prostě víte, že je to taky dobře. Je to prostě vlastně chybný úkol. Jo? Pokud chcete zjistit, jestli umí rozlišovat pravou a levou stranu, tak tímhle to vůbec nezjistíte, protože oboje dvoje správné. Když se dívám na toho smajlíka, čili z pohledu mého je pravé oko toto, ale pro toho smajlíka je pravé oko toto. Když půjde na operaci s pravým okem, tak mu budou řezat toto. Toto je jeho pravé oko. Když budete mít domeček z okýnky a já budu chtět vybarvit žlutě pravé okénko, protože tam se svítí, tak tam už pravděpodobně vybarvíte toto. Ale nevím, jestli všichni. Čili to nejsou úplně dobré úkoly na zjištění pravé a levé orientace. Jo, musíme to dělat trošku šikovněji, protože je to zkrátka relativní. Říkáme tomu, že to jsou relativní spoje. Pravo vlevo jsou relativní. A možná vás teďka překvapí, před a za je relativní. A ještě navíc se zjistilo, že muži a ženy to řeší opačně, před a za.
to není jako, vypadá to jako legrace. Já když mám naživo seminář, tak ukazuju konkrétní příklad, abyste si to zase na sobě zkusili a to nemůžu teďka udělat, takže to prostě někdy třeba se uvidíme naživo a vy si o to řeknete. No, ale co jsem přece jenom nakreslila, je moje zkušenost, ale přečeno zážitek, obrovský zážitek u zápisu. A díky tomu já jsem se nad tím začala zamýšlet, takže to je dobrý, že to prostě proběhlo. Já to popíšu, tu situaci. Byla paní učitelka, ve třídě měla tři židle. Na prostřední židli seděl plyšový velký medvěd. A paní učitelka dala plyšovou opici dítěti do ruky a řekla mu, aby vpravo od medvěda posadil opici. No a očekávala, že jí dá sem a chlapeček jí dal sem. No a paní učitelka byla velmi citlivá, empatická, jako jste vy všichni, a vzala tu opici a řekla, tak dobře, a teď to zkus ještě jednou. Pravou od medvěda posaď opici. Chlapeček byl velmi velká osobnost, tak se naštval, zatvářil se, setři na toho medvěda a dal tady vpravo od medvěda opici a řekl, pravou od medvěda sedí opice. A měl pravdu, prostě se stotožnil s tím medvědem. A já jsem si říkala, tyjo, do prčic, tak musíme dát na tyhle ty věci velký pozor, protože kdyby tam neseděl ten chlapeček, ta osobnost, tak by to nechal být. A vlastně ta paní učitelka by za to ani nemohla, prostě by neadekvátně vyhodnotila řešení toho dítěte, čili nesprávně. A to děláme možná často. To znamená, jako abychom tohle co ošetřili, tak se musíme vždycky zeptat toho dítěte, proč ti tak myslí. A u toho vpravo a vlevo, před a za, to si pamatujte, že i to před a za je prostě relativní. A musí toto dítě jakoby vysvětlit a má to dobře. To prostě má dobře. To není jako, že by chtěl prostě za každou cenu být jiný. No. To znamená, jako, že na tohle to fakt opravdu pozor, ať neděláme u dětí nějaké, nevytváříme nějaké křivdy. Tak, na to jsem chtěla upozornit. Promarněná šance Piaget. Toto je psycholog, vývojový psycholog Jean Piaget, který se zabýval kauzálním myšlením a má takový jeden krásný experiment, který se vám tady nakreslila schematicky. Vemte si třeba petvíčka, červené a modré. Já jsem to kdysi dávno dělávala s dětma s lentilkama, takže já to mám vždycky zakodované pod lentilkama. Tak to jsou umístěné v řadách pod sebou a otázka zní, kde jich je víc, kterých lentilek nebo petvíček je víc. A nejde jenom o tu odpověď, ale o to, jak toto dítě řeší. A to jsem tam měla napsané jako, že promarněná šance ve školkách. Velmi často toto děláte s dětma, takže jim ukážete, jak to mají řešit. A protože jste většinou ženy, tak to ukazujete, jak to řeší ženy. Ale ženy to neřeší stejně jako muži. Ženy jsou systematičtější a jsou takové pečlivější. Já říkám, že uklízej. To znamená, že oni to opravdu pospojují, dají to pod sebe. Jo, změní ty puntíky, dají hezky pod sebe. Někdo, říkám, uklízí absolutně, takže změní i ty mezery, takhle stáhne pěkně to, aby mezery nebyly, pod tím stáhne tohle a to, co přečovuje, toho je víc. Je to výborné, ano, to je výborná metoda, je to správná metoda, ale není jediná. Takže prosím paní učitelky, aby toto neukazovali dětem, že se to takto má řešit, ale nechali ty děti, aby řešili a pozorovali, jak to řeší, na jaké úrovni mají kauzální myšlení. Jo? Jestli to typnou, nebo jestli s tím něco dělají. A protože chceme, aby s tím něco dělali, aby to opravdu řešili, neodhadovali, nemůže to být nakreslený. Musí to být reálně fakty petvíčka na lavici. A pojďme se podívat, jak to řešili teda holčičky, to jsem vám už ukázala. Ne všechny, ale většinově. A jak to řešili chlapečci?
Jo, a my jsme to dělali s lentilkama. Takže co dělal chlapeček hezky? Dával si, pároval si, to je v pořádku, ne? Nemusí vůbec uklízet. Pároval, červená, modrá, dával si hezky k sobě a červenou mě takhle jakoby posunul, že tu si můžu sníst já. A bylo to hotový. A měl to samozřejmě správně, červených je víc. Jo? Takže prostě každý to řeší úplně jinak a nemusí všichni uklízet. Já děkuju tady paní Kateřině, která píše, že by to taky dělala takhle, že by si ty lentilky asi dávala k sobě hezky. No, takže jenom prostě je to v podstatě jako legrace, ale já jsem tam měla někde s těma kostkama, že paní učitelka chtěla, aby dítě určovalo, kde je víc a kde je míň, hozeno na té kostce. Což není špatně, ale toto je lepší. Jo? A ještě by bylo dobré, kdyby třeba na té kostce to hodil, pak třeba udělal tu věž a pak měl říct, kde je toho víc. Jo? Nebo byste tam měli jakoby nějakou dráhu, jak jedna člověče nezlob se, měl by podle toho počtu puntíku udělat ten počet kroků a pak říct, kdo se dostal dál. Jo? Spojit to prostě s nějakou délkou, výškou nebo něčím takovým, prostě aby manipulovali s těmi věcmi a vypátrali to, co je správný výsledek. Tak, další zkušenosti, myšlenkové procesy. Já jsem to napsala proto, že mě tak jakoby přijde, že když se zaměřujeme na ty číslice, vždycky říkám, no aha, tak matematické představy jsou čísla, tvary, nazdar a nic víc. Ne, tohle vůbec není zásadně, tisíce zásadnějších věcí. Snažila jsem se tady aspoň něco maličko dát, jakoby náměty, ono už bude 6 hodin, já se omlouvám, něco na prostorové vnímání. To si děti hrály na architekty, úplně úžasné. Jo? Nakreslili jsme jim půdorysy, když byla zima, tak jsme dělali stopy ve sněhu jako půdorysy, pak jsme jim napuntíkovali a podívejte se, jak skládali. Jo? Potom chtěli puntíkovat oni, že jo? Aby mohli skládat kamarádi a podobně. Tady dolů jsem napsala takový ty záležitosti z té matematické gramotnosti, z té publikace nebo z toho metodického materiálu, abyste se na to mohli podívat, co tam vlastně v těch aktivitách máme. A pucle není vše, abyste nezapomínali na ty rovný dílky. Jo? To je potom těžké, to je těžší. Tady máme takový krásný tangram ptáčkový. Tak tady jsem si vypsala pro sebe také jako některé ty náměty k analýze, pohledy ke kvantitě, abakus, ke kauzalitě Piageta, tak máte to tady tak schematicky stažené, takže se můžete na to podívat, to, co tam už zaznělo, co to vlastně způsobuje, na co to je zaměřeno, že na syntézu nebo na přiřazování a podobně. A mělo by nás zajímat i u toho zápisu myšlení, ty myšlenkové procesy dětí, jestli mají konstruktivní myšlení, operativní, analyticko-syntetické, kauzální, strategické, kritické. A to ve všech těch námětech to tam najdete. Jo, na některý jsem ukázala a okomentovala přímo. Třeba u toho motýlka jsem to myslím, říkala téměř všechno. To operativní to máte i u toho určování, čeho je méně, čeho je více. Tak, náměty pomůcek, tady jsem vám vyfotila toho chlapečka, který, to tam bylo popsané, že přepisuje separované modely, univerzální modely. Tady má počet koleček, on je nejdřív vybarvuje a přepisuje do čárového kódu na základě té vazby kolik, tolik. Tady máme takové kytičky, tady mají puntičky, třeba 5 puntičků, 4 puntičky, mám to tady seřazené podle velikosti nebo podle počtu, ale to není potřeba. A k tomu tady jsou suché zipy a k tomu jsou lístečky a děti mají nalepovat tolik lístečku, kolik je tady puntíčku na květině. Jo? A ještě u těch sudých můžete třeba po těch dětech chtít, aby vám ukázali nebo aby vám nastavili u těch květinek ty lístečky, aby na obou dvou stranách bylo stejně. No a tady to jsem, prosím vás, pěkně vám vyfotila i pro ty prvostupňové prvňáčky. Mě to
pořád přeskakuje. Já se tak omlouvám, protože něco se tady děje, to, co nechci. Tady ten abakus se dá koupit, jmenuje se to skutečně abaco. A vypadá to jako ložiska a vlastně otáčíte jenom to, co otočíte, vidíte. Jo? V jednom řádku jsou červený, v jednom řádku jsou modrý ty kuličky a je to už univerzální model. Separovaný model, to jsou ty lístečky, konkrétní předměty, univerzální model, to jsou ty puntičky, nebo počítadlo, nebo prsty. Máme tady krásně zaznamená graficky kvantitu. To chceme po těch dětech. No tady zaznamenává kvantitu. Žádný číslo, jo? Normálně kvantitu. Ví, kolik to je. Takže to nejde o tu symboliku, jde opravdu o to množství. Na kvantitu mám tady takovouto pomůcku, která jednak přiřazují děti barvy, jednak tady k určitému počtu puntíku. Tady vidíte tu různou konfiguraci, že není stejně jako na té hrací kostce a má tady napočítat ty žetonky. Tady máme takovou zábavnou hru, dítě zavře oči, zatočí tou ručičkou a padne mu barva. Hodí kostkou, padne mu určitý počet, vezme z pytlíčku stejnou barvu, která mu padla, čili žlutou, a dá tady tři kolíčky. Je to jednoduché a vysvětlí třeba i ten postup, jak na to přišel a tak dále. Tady jsem vám dala takové ukázky uspořádej, protože uspořádat podle velikosti, to se dělá velmi často, ale uspořádat podle děje, podle postupu. Tady máme třeba uspořádat podle předlohy. Vidíte to, že on tam musí dávat nejdřív ze spodu, že jo? Nemůže pracovat z vrchu. Tady mám jeden příklad od kolegyně, paní, kterou jsem učila dálkařky. Krásný nápad. Rozstříháte, jak ta pompeliška roste, kvete, až odkvete. Rozstříháte, dáte třeba jenom 3, 4, 5, 6 těch rozstříhaných obrázků a dítě má chronologicky sestavit děj, jak to bylo. Tady mám námět, který pochází od mých kolegů slovenských z jedné publikace Cirkus Šaša Tomáša, který jsme rozpracovali a měli jsme několik jako variant těchto zmrzlinek. Já jsem to někde i publikovala. To znamená, že děti měly zmrzlinku, tady mají takové jakože kopečky a tady mají zmrzlinové vozíky. Každý vozík má jiný typ zmrzlinky, podle toho má i barvu. Takže tady je nějaká vanilková, malinová, pomerančová a čokoládová. A šipky, odkud šel ten Pepík, jak nabíral ty kopečky, kde byl nejdřív, na žlutý. A co si musí dítě uvědomit, že vybarví ten kopeček žlutý a který to bude? Který bude první na řadě? No tenhle? A nebo tenhle? No tenhle ten, že jo? Takže zase ze spoda nahoru. Tady máme další filmový okýnka, já tomu říkám, že vlastně opravdu můžete nafotit jakýkoliv děj. Tady mám, jak ukusujeme jabko třeba, jo? Nafotíte, zafoliujete a máte krásnou sadu filmových okýnek. Děti mají se řadit, jak to bylo chronologicky za sebou. Co bylo dřív, co potom. Máme tady, jak se líhne kuřátko, máme tady, jak vzniká žába. Samozřejmě to můžete dělat i při normální činnosti. Já řeknu takový příklad, že jsme nafotili, když jsme pletli copánek holčičce, tak jsme ji fotili zezadu v různých fázích, pak jsme to prostě nastříhali a měli jsme filmový okýnka. Nebo bude dítě stavět hrad z kostek, tak to nafotíte v určitých fázích a necháte se stavit, jak se postupně skládalo. To je spíš jako námět třeba do třídy, že to má takový emoční náboj, že si vzpomenou, že tohle to stavil Frantíka a tak dále. Tak. Tady mám takový námět, co patří k sobě. Vidíte to, že to je jakože i na paměť, že tady se jmenuje, ta hra se jmenuje, nebo ta pomůcka didaktická se jmenuje Zástěna. Dělali Jiří Bureš z Podkrkonoší bydlí.
Potom jsem tady připravila takové hrady, jako půlky hradů, které jsou jako hodně podobné, ale mají hledat půlky, které patří k sobě a sestavit ten hrad. No a toto mě připravila jedna zase žákyně, úžasnou pomůcku, to jsem žasla, protože ona to kreslila. Je to takový jakože pexeso, ale není to klasické pexeso. Zase to je jako pexeso docela pro náročné. Vidíte to, že tam má postavičky ze předu a ze zadu a k sobě patří. Takže to je pro inspiraci, že si můžete i něco takového vyrobit. Co k sobě nepatří, tak tady mám znova tady toto, tady mám mozaiku, kde hledají děti i chybu. Vidíte, že jinak je pravidelná, tady se nám to nepovedlo, tady se nám zamotala modrá s červenou. No a tady máme takové páry, a co k sobě patří a co k sobě nepatří. Tak tohle asi jo, a teď chceme s dětma se dobrat toho, proč, aby to zdůvodnili, čili zdůvodnění. A tohle k sobě nepatří, proč, tohle k sobě patří, proč a tak dále. Takové jednoduché párování. No a tady mám ve skupinách, že dítě mají vybrat, co tam nepatří. To už není úplně tak jednoduché, protože třeba tady mám samý zvířátka, že jo? Ale všichni jsou ze zoo, jenom ten kohout ne, že jo? Takže jsem si tady dala takové otázky, jak gradovat, to znamená, jak tu náročnost zvyšovat. A ještě takovou poznámku, vidíte to, reálné prostředí a pracovní list, to je spíš pro ty školky, že opravdu, než jdete k pracovnímu listu, vždycky všechno dělejte v reálném prostředí s 3D pomůckama, ať vytřídějí nejdřív fakt reálné věci a pak teprve obrázky. Vždycky je to, co dělají rukama, je nosné. Já říkám, oni je potřeba, aby i počítali rukama, přidávali, odebírali. Jo? Je potřeba, aby jsme vymítili ze školek ty nesmyslný symboly plus, minus, zobáčky a nevím, co všechno. Jo? Děti je potřeba, aby pochopili podstatu slova. Přidej, odeber, prostřiť. Rozděl tak, aby měli všichni stejně a podobně. To potřebujeme. Pak se divíme, že neumějí slovní úlohy a že se ptají, jestli to je na plus nebo na minus. Jo. Takže nepředbíhejme, nespěchejme. Mateřská škola není škola. Takže opatrně, pozvolna. Já jsem tady vybrala i namátku didaktických her, které jsem si říkala, proč tohle ty děvčata nepoužívají u zápisu, teď to je prostě úplně skvělý. Zase na tom vypozorují spoustu věcí. Některé věci jsou těžké, některé jsou jednodušší. Možná ty pomůcky znáte, nebo si je dopátráte, protože mně to přijde, že jednak to je hrozně, jakoby, může to být nové pro ty děti, není to úplná jakoby klasika, není to tradiční, ale tady to třeba je úplně krásný na to jako určování polohy, že jo, co je před, co je za, co je na, co je pod, jo, a dát tam toho zajíčka, přiřadit to. Tady to je Tantrix, taková společenská hra, a já s tím dělám takové věci, jako že aby děti udělali malý kruh třeba žlutý, anebo aby udělali velký kruh žlutý, takže musí vzít ty dílky, které nejsou rovné, ale nebo které nemají rovnou čáru, jako toto, ale mají nějaký to zaoblení, aby ten kruh vytvořili, že jo. Tady toto máme zase, jestli můžu, tak na webu naší školy najdete takový odkaz manipulativní činnosti a máme tam i videa, takže se můžete na první stupeň i na mateřskou školu, tam máme videa manipulace, jak naučit matematické představy manipulativními dovednostmi nebo činnostmi. Tak. Takže to jsou náměty. Tady mě někdo píše, pomůcky jsou i o ceně, což je sice pravda, ale dokonce mě třeba v rámci mapu a tak dále tady v místním akčním plánu oslovili, abych jim napsala, jaký pomůcky mají do školek koupit. Jo. Takže někdy ty peníze jsou a kupují se nesmysly a možná je dobré i ty pomůcky vědět, co chceme. Takže další pomůcky, dvě jsem tady ještě ukázala, protože si myslím, že jsou obě geniální. No, mám s nimi dobré zkušenosti. Toto je barevný kód, kde neskládají děti jakoby, jako tangram vedle sebe,
ale vlastně překládají na sebe ty dílky a oni se navzájem překrývají, čili oni zase musí analyzovat, z jakých dílků to asi bude, že asi budu potřebovat toto, možná toto, to uvidíme, možná budu potřebovat toto a asi toto a teď to skládají na sebe, překrýváním vzniká ten správný obraz. No a tady hledáme cestičky. Tak, to asi možná znáte. No a už jsme v závěru, já se omlouvám, že jsem i tak překročila čas. Na závěr zamysleme se, co je přínosné a co nevhodné z hlediska dítěte. Ale nejen pro okamžik zápisu, ale pro tu budoucnost, pro jeho vývoj, pro vývoj kognitivní složky osobnosti, pro jeho rozvoj, předpoklady pro matematiku potom. Nepředbíhejme. Do mateřské školy nepatří školní matematika. Vytvářejme podměty pro rozvoj myšlenkových procesů, jak jsem tam psala. Sledujme, jaký myšlenkový procesy probíhají u toho a zaměřme se na matematickou gramotnost. Využívejme situační učení, vhodné pomůcky a samozřejmě hravou formou a hru. Tak, tady jsem je otočila. Teďka spěchá chlapeček a holčička moudrá říká počkej, protože ještě si máme něco co říct. Najdete tady i použité zdroje. Snažila jsem se napsat všechno, co si myslím, že z čeho tak trochu čerpám, nebo co se kde objevilo, kde jsem co ještě publikovala. Tady najdete i ty odkazy, jak jsem vám říkala, některé věci. Tady najdete ty dokonce i články k tomu. Tady na tomto webu najdete ta videa, o kterých jsem mluvila. Takže vám moc děkuji za pozornost, že jste vydrželi. Moje mailovou adresu tam vidíte. Vidíte tam i moje telefonní číslo, takže můžete si o něco napsat, ale vidím, že technická podpora vám tuto prezentaci pošle a doufám, že aspoň trošičku vám některé věci budou vrtat v hlavě a budete o nich přemýšlet. Moc děkuju, že jste se přihlásili, moc děkuju za váš čas a pokud budete mít i dotazy, můžete mě poslat i na mailovou adresu, ráda zodpovím. Mějte se krásně a buďte zdraví, opatrujte se.